Ahoj, tady Vašek Chaloupka, zdravím čtenáře digitálního fotomagazínu. Koncem dubna Adobe vydala novou verzi svého programu Adobe Photoshop, a to verzi CS5. A já jsem tady, abych vám ukázal nové funkce, které mi udělaly největší radost. Takže já si otevřu fotografii pomocí programu Minibridge, které Adobe přidalo do prostředí programu Photoshop. A já jsem tady pro vás z databanky iStock Photo stáhnul fotografii takové rozcuchané, rozčepířené slečny. A vybral jsem si toto rozčepířené stvoření proto, že mu tady přes ty vlasy prosvítá to žluté pole v pozadí. A já vám na tom chci demonstrovat úplně revoluční novinku, kterou Adobe přidal do funkce Refine Mask nebo Refine Edge. Takže já začnu tím, že si pomocí Quick Selection Toolu takhle rychle vyberu ten model. On mu udělá dost dobrou práci kolem těch hlavních obrysů, nicméně ty vlasy samozřejmě nezvládne, to jsem od něj ani nečekal, takže to velice rychle. To je otázka pár vteřin, vyberu ten prostředek. Tak, mám to hotovo. A teďko si kliknu na to tlačítko Refine Edge, tadyhle nahoře. On mi ukáže, co mi vybral. Ukáže mi to na černém pozadí. Já si mohu vybrat, jak to chci vidět. Mohu použít rychlou masku klasickou. Mohu si to ukázat na průhledném pozadí. Mohu si to ukázat jako takovou tu čárkovanou čáru běžící, jako je to Las Vegas, nebo pochodující mravenci, jako oni tomu říkají v angličtině. Ale já, nebo tu masku si mohu takhle ukázat, jak vypadá. Podívejte se na ní, jak vypadá. Já vám ukážu na konci, co s ní provedeme. Ale já si zvolím tu volbu, kterou mi to poprvé nabídlo, že mi to ukáže ten výběr na černém pozadí. A zvolím si to proto, abychom viděli tu černou, jak nám začne prosvítat těmi vlasy, až tu masku upravíme. První věc, kterou uděláme, zmáčkneme si nebo zvětšíme si radius. To vždycky na vlasy pomáhá, to jsme měli i v CS4. Přibylo tady tlačítko Smart Radius, ale jinak ta funkce funguje velice podobně, takže já si ji trošku zvětším. On mi trošku vylepší ty vlasy, ale nezaběhne mi až tam dovnitř, kde to prosvítá tam uprostřed toho účesu, takže s tím mi to nepomůže. Na to tady mám tu novou funkci, to je tento štětec, já si ho na něj kliknu a začnu si kreslit kolem těch vlasů, všechny ty pramínky si objedu. Tak, teď to pustím a stane se kouzlo, jak vidíte. A on vybral ty vlasy a oddělil mi od toho pozadí. No to je ten nádhera, mě to baví s touto funkcí pracovat. Mně to přijde takové malé kouzlo, jak on už rozumí tomu, co dělám a odděluje mi ty vlasy od toho pozadí. To je opravdu nádhera, jak to funguje a jde to velice rychle. Tak, tady nahoře mám ještě trošku žluté. Další věc, která je užitečná, mám tady dole tlačítko dekontaminovat barvy, protože ta žlutá barva, jak prosvítá, tak ona přidává takový žlutý nádech po krajích těch vlasů, takže já tímto se toho mohu zbavit, mohu si nastavit, jak moc té žluté se chci zbavit, takže s tím si mohu vyhrát. Podíváme se, jak teďko vypadá ta maska. Takhle teďko vypadá, jak vidíte, ty jednotlivé vlasy tam jsou vidět. Já kdyby jsem chtěl, tak si mohu tady ty části, které by opravdu měly být černé, tak si je mohu vymazat. Takže ještě mohu tu masku dále zlepšovat. A když už ji mám úplně hotovou, tak si mohu vybrat, co s tím výběrem má dělat. Mám několik možností a já si vyberu možnost vytvořit novou vrstvu a použít ten výběr jako masku vrstvy. Takže kliknu na tlačítko OK a on mi vytvoří novou vrstvu a jak vidíte, pole zmizelo a je tady ta slečna úplně
krásně vybraná a oddělená. Já jsem měl docela složitý podklad, kdyby stála u nějaké bílé stěny, nebo to byla fotka ve studiu, tak to funguje naprosto spolehlivě. Takže to byla první vlastnost, z které jsem velice nadšený. Já vám rovnou ukážu druhou, já si ten výběr teď vypnu. Já ukážu vám funkci, která se jmenuje Content Ever Fill a použiju na to tu samou fotografii. Já použiju ten výběr, který už jsme si udělali, takže zmáčknu si Ctrl, kliknu si na tu masku a on mi ji převede do výběru a já si ten výběr teď zvětším o nějakých, řekněme, 60 pixelů a tím si vyberu celý ten náš model a zmáčknu si Shift a Backspace tlačítko. On mi ukáže okénko pro výplň. Já mohu vyplňovat černou, bílou, střední shadow, ale já si vyberu ten Content Ever Fill. Zmáčknu tlačítko OK a on by mi měl ten model odstranit a vyplnit ho tím, co je okolo něj, takže bychom měli vidět v podstatě žluté pole a oblohu a ta slečna by měla zmizet. Takže chvilku si počkáme na kouzlo. Tak, jak vidíte, sliboval jsem vám, model zmizel a je pryč. Takže ještě jednou se podívejte, takhle to vypadalo předtím, takhle to vypadá teď. No já si myslím, že to je opravdu kouzlo, že to je zázrak, že nám to hodně může usnadnit práci. A já teď k tomu kouzlu, já teď zkombinuji ty dvě funkce, přidám tam zpátky tu slečnu, Ctrl D, dám pryč ten výběr. Já si teď vezmu tuhle tu vrstvu horní a já si ji mohu teď takto posunout někam jinak. A není to kouzlo, jak to funguje. Já si ten model mohu posunout úplně na druhou stranu a to podzadí z jedné fotky, co jsme udělali, mohu si z ní posunovat. Já jsem tohleto viděl na blogu Adobe a strašně mě to uchvátilo, tak jsem se chtěl s vámi o to podělit. Další zajímavá funkce nebo užití toho té funkce Content Ever Fill je, když mám třeba panorama a schází mi tam kousek oblohy, nebo když si orotuji obrázek a schází mi rohy, tak on mi je dokáže doplnit. Já mu to ukážu. Já ten obrázek dám do jedné vrstvy, vyberu si Ctrl T, orotuji si to, Enter, tady mám bílé rohy, já si teď ten výběr zinvertuji, trošku si ho zvětším o nějakých 15 pixelů a zase zmáčknu Shift, Backspace, OK a on mi tam doplní ty scházející bílé části. A jak vidíte, doplnil tady i šaty slečně, doplnil oblohu, ani by nás nenapadlo, že to bylo orotované. Takže to byly dvě velice užitečné funkce, které jsou mé oblíbené, Refine Mask a Content Ever Fill. Tak, já si otevřu další fotografii, a to tady tu. A na té bych vám chtěl ukázat další zajímavou funkci, kterou Adobe přidalo, a to je do Lens Correction. Oni přidali databázi, já se trošku zmenším, jsme to viděli, přidali databázi objektivů, takže jak vidíte, on si rozpoznal, jaký je to objektiv. A automaticky mi na to aplikoval korekci geometrického zkreslení. A umí také vynětaci toho objektivu, podle toho profilu toho objektivu automaticky spravit. Takže velice rychle, aniž bych cokoliv musel nastavovat, spraví mi to obrázek a odstraní mi geometrické zkreslení. Umí také aberaci, když to na tomto obrázku neuvidíme, tady žádná aberace není. Tato funkce má být také v Lightroomu a v Adobe Camera Raw, ale bude až ve verzi 6.1 a s CS5 Adobe dodává verzi 6.0. Takže na to si chvilku budeme muset počkat, ale slibuji, že to velice rychle uvolní nebo dají k dispozici pomocí funkce Update. Takže zatím to není v Camera Raw ani v Lightroomu, ale až to tam bude, tak to bude velice zajímavé, protože bez toho, aniž bych musel do Photoshopu, si budu moct odstranit geometrickou
geometrické zkreslení přímo z prostředí programu Adobe Camera Raw, nebo respektive z Bridge. Já vám ukážu tuto funkci a ji vezmu do extrému. Zkusíme se podívat, co nám to udělá na jiné fotografii. A tady mám fotografii, kterou jsem fotografoval rybím okem, takže vidíte, tady to zkreslení je opravdu velké. Všechny ty trámy jsou tady prohnuté a byl ten objektiv od Nikonu, takže on by ho měl mít v databázi, takže schválně zkusíme, co nám s tím udělá. Tak, jak vidíte, takhle vypadal předtím, takhle mi to spravil, tady už je to hodně roztáhlé, protože opravdu je to rybí oko, takže to zkreslení tam bylo obrovské a přesto ten program si s tím poradil, takže velice užitečná funkce. Pak tady mám ještě možnost jít do manuálního nastavení a zvětšit si úroveň těch jednotlivých třech funkcí, ale to bude speciálně v tom programu Adobe Camera Raw, to bude ještě lépe udělané. Takže takhle vypadal ten obrázek předtím, takhle vypadá potom. Myslím, že pro fotografii velice zajímavá funkce. Tak já ty fotografie zavřu. A ukážeme si další funkci, kterou nevím, jak moc je užitečná, ale určitě je zajímavá. Já tady mám fotografii takového kluka, který se zvedá a běží. A přitom, jak se zvednul, tak to vypadá, jako měl vykloubené rameno. Ale tak v pohybu asi bylo, ale nevypadá to moc přirozeně a tak to zkusíme spravit. Takže začneme zase tím, že si ho vybereme. Takže zase použijeme Quick Selection nástroj. Ups, tady jsme přejeli trošku, to musím spravit. Takže si vezmeme minus a tady to trošku ubereme. Tak. Zase si ho můžeme trošku kolem vlasů. Možná tady tu trávu. Tak. Já se zase mohu vybrat, co budu dělat. Budu vytvářet novou vrstvu s maskou. Tak, máme ji tam. Já si to zduplikuji. Ctrl J. A já teď použiji nový nástroj, kterému se říká Puppet Warp. Tak já si ho spustím a on mi vyplní ten obrázek takovou pavoučí sítí. Jako. A ono bylo důležité, že já jsem si nejdřív udělal ten výběr, protože on mi vyplnil sítí jenom ten obrázek, co je vidět, a mezi tím nechal prázdné místo. A to je velice důležité, protože já si teď mohu do toho obrázku umístit takové špendlíky. Asi jenom takhle sem. Tady se to takhle přišpendlím, aby se nám to nehýbalo. A tady na hlavu dám. A já teď mohu dělat to, že vezmu ty jednotlivé špendlíky a budu s nimi posunovat. A tímto zkusím dát to trošku přirozenější polohy. Aby se zase nezlomil ruku. Tak, zkusíme to takhle. Hlavně to rameno mi tam vadilo, že bylo takové hodně dopředu. Takže já zmáčknu tady OK. Takhle vypadala předtím. Takhle vypadá teď. Takže takhle vypadal předtím. Takhle vypadá teď. Já si teďko vezmu to pozadí, to si vymažu, nahraju si znova ten výběr, zase si ho zvětším. Řekněme o 20 pixelů. Zase si ho vymažu tady z té spodní vrstvy. Tak, takže chlapeček nám zmizel. Takhle vypadal původně. Takhle vypadá teďko, takže zase takové malé kouzlo, předtím,
potom. Já si myslím, že to vypadá líp. Velice rychle, zase může to být užitečný nástroj. Viděl jsem, že se s ním dali narovnávat třeba čáry na fotbalovém hřišti nebo různě zkreslovat různé věci, aniž bych musel používat filter liquify. Tohle může být velice zajímavá funkce a myslím si, že ještě uslyšíme některé zajímavé její aplikace. Takže já si zase zavřu ten obrázek. Poslední upravenou funkci, kterou vám dneska ukážu, je vylepšené zpracování HDR fotografií. Takže já si vyberu 3 fotografie, řeknu mu, aby mi je automaticky zkusil zarovnat a nahrajuje. Ty fotografie jsou braketované, znamená, že jsou exponované s korekcí plus 1 EV, minus 1 EV a 0. On mi je nahraje, zarovná a ukáže mi vylepšený dialog pro úpravy. Já nebudu se tuto funkci probírat celou, na to bychom asi dneska neměli čas, ale jenom vám chci ukázat některé zajímavé věci. Asi to úplně nenahradí specializované programy, jako je Photomatix, ale zase to má některé vlastnosti, které třeba zase Photomatix nemá. Takže máte ručné předvolby, můžeme začít třeba s těmi předvolbami. Zajímavá funkce, která se mi líbí, je tady ten to vyzařování těch okrajů, ten edge glow, já si ho mohu snížit, potom mi sníží tady to halo kolem té věže, tak to je určitě zajímavé a efektivní. Mohu si upravovat gamu a tím si upravím, jak ten obrázek bude vypadat, trošku si ho můžu zesvětlit. Tak a klasicky si mohu upravovat detail, to znamená kontrast, stíny a světla, potom saturaci. A zajímavá funkce je tady křivka, kde si mohu upravovat přímo, třeba zvětšit kontrast takto celého toho obrázku, nebo naopak ho zmenšit, nebo některé lokální místa upravovat, třeba si zesvětlíme ty středy. Takže to jsou HDRka ve Photoshopu. Myslím si, že veliký krok dopředu. Chtěl jsem vám ukázat ještě jednu věc. Asi otevřu jeden z těch obrázků, který jsme měli předtím otevřený. Je tady vylepšená funkce na zvětšování, zmenšování štětce pomocí pravého tlačítka myši, o kterém mluvím v jednom z mých tutoriálů. Když si přidržím klávesu Alt a zmáčknu si pravé tlačítko myši, tak stejně tak jako ve verzi CS4 mohu, když budu tahat doprava a doleva, tak se budu zvětšovat a zmenšovat velikost štětce. Na rozdíl od CS4, ale když budu tahnout nahoru anebo dolů, tak si budu brát menší anebo tvrdší, měkčí anebo tvrdší štětec. Takže to je změna. V CS4 se to dělalo tak, že se zmáčklo Alt a Shift a pravé tlačítko myši. Na tuto věc tady teď je nová funkce a to je výběr barvy. Takže já si mohu takhle vybírat barvy a mohu potom marovat novou barvou. Jsou tady také nové štětce, velice zajímavá revoluční záležitost. Já o nich nebudu mluvit, protože se netýkají bezprostřední úpravy fotografií, ale pro toho, kdo se zabývá kreslením ve Photoshopu, tak to je kapitola sama o sobě. Také se nám trošku zmenšilo kapátko, takže když budu nabírat barvu, tak nám to ukáže takový kruh barev, abychom měli lepší představu o tom, jak ta barva vypadá. Máme tam neutrální šedou kolem, takže zase vylepšená funkce. A takových drobností tam je víc. To bych mohl pokračovat celou hodinu. Takže já tady skončím a doufám, že vás CS5 nadchla stejně jako mě.